já jsem Honza Bien. Adam tady říkal, že frontendistům je dneska jeden rok. Já jsem před 11 lety, bude to 15. března, nastupoval v portálu Atlas.cz jako tomhle kodér, takže já jsem o 10 let starší. Tehdy se, tomu, tehdy se tomu, co se dneska nazývá frontendistou, říkalo HTML Já jsem jako HTML začal a dneska jsem pořád HTML A k WordPressu jsem se dostal před asi třemi až čtyřmi lety, protože jsem chtěl stavět weby bez toho, abych potřeboval vývojáře. A WordPress mě byl. Tu chvíli výborným nástrojem, který mě v tomhle pomohl. Osvobodil mě zcela od, od potřeby vývojáře. Já si vlastně všechny prezentační weby, které stavím, postavím na WordPressu. Teď bych vás chtěl poprosit: dejte nahoru vši, ruku všichni, kdo jste už někdy něco na WordPressu upravovali, kdo jste ve WordPressu v administraci někdy byli. Děkuju, nechte ruce nahoře, kdo jste alespoň jeden web na WordPressu postavili. To už je o něco méně. A kdo jste na WordPressu postavili několik webů? A kdo WordPress používáte dnes a denně? Stavíte na tom weby pro klienty? Děkuju. Typické otázky člověka, který WordPress nezná. Tak WordPress bylo odjakživa blogovátko. Tak proč, jak ho jako použít na hotový web? Proč si raději nepostavit web na CMSku na míru? Proč ne radši Drupal nebo Joomla? WordPress mi neumožní běžný vývojářský pohodlí, jako je použití gitu, gruntu, composeru. Do tohohle blogovátka se těžko hekuje nějaká, nějaká datová struktura. Tady to jsou otázky, které vyplývají z toho, že WordPress je jako považován za něco jiného, než opravdu je. Když se řekne WordPress, tak asi si pod tím. Mnoho lidí představí něco jiného, takže když mluvíme dva lidi o WordPressu a každý vlastně myslí něco trochu jiného, tak se pak nedohodneme. Ono to může být ten uh, open sourceový balíček uh, těch pHP, který si stáhnu z wordpress.org uh, a web webhosting. To je jedna možnost, co, co může znamenat WordPress, když se řekne. Druhá věc, co to může znamenat, může být celý ten ekosystém, který běží na webu wordpress.org, to znamená všechny ty šablony a pluginy. Uh, Třetí význam může být to, že je to celý ten ekosystém, plus cokoliv, co kde lze pro WordPress stáhnout. Pak je možný, že je to blogovací platforma, která běží na WordPress.com, no a když se řekne WP, tak někdo si pod tím představí Windows Phone. Takže to, to, co bychom si měli úplně ze začátku ujasnit, je, o čem vlastně mluvíme. Tak já teď dál už budu mluvit vlastně o tomhle prvním bodě, s tím, že k tomu budu velmi pečlivě vybírat pár pluginů. Nemluvím o druhém bodě, nemluvím o třetím bodě, nemluvím o čtvrtém ani o Windows Phone. WordPress je jenom blogovátko. To platilo až do verze 2.9. Zakladatel WordPressu o, WordPressu říká, že on vlastně vytváří operační systém. Že to není blogovátko, ale to operační systém. Já vždycky se musím smát, když když někdo říká, je to jenom blogovátko, protože si pak vzpomenu na tu skupinu, která vyvíjí k host, no, to není vlastně skupina, je jenom jeden člověk, a vyvíjí ho právě proto, že WordPress je pro něj strašlivý moloch pro použití na, na obyčejný blog. Tady si můžete přečíst, co je vlastně na WordPress About e, psáno o WordPressu, že je to prostě míněno jako platforma pro vývoj obsahových webů. E, jak, jak, různě lze WordPress použít, tak lze to použít úplně výborně jako redakční systém pro článkový web. To je implicitně zařízený, že jsou tam nějaký role nějakého editora, šéf redaktora, nějakého schvalování, takže článkový web je úplně takový typický případ. Druhý řešení, který se nabízí a který velmi často lidi myslí, že to je jako to, to jádro, ta výhoda toho WordPressu je, Ona je to výhoda, ale jenom jedna z výhod. Že se na něm dá vyřešit nízkorozpočtový prezentační web nebo e-shop velmi rychle a velmi levně a zvládne to i člověk, který není programátor. A třetí možnost je použít WordPress jako solidní CMS framework, na kterým, který nabízí široké možnosti pro tvorbu obsahových webů. A dále já už budu mluvit o tomhle třetím bodě. A teď se dostáváme k tomu, k ty verzi 3.0, to je klíčová chvíle WordPressu. To je, myslím, před třemi lety, plus minus, kdy zavádí custom post types. Kdo znáte WordPress, tak, což jste vlastně téměř všichni, tak tam máte dvě, dva post typy, příspěvek a stránka příspěvek je chronologický post type, to znamená, že se zobrazuje někde podle časa, času je to typicky blogový příspěvek, anebo stránka ta je hierarchická, je umístěná někde v nějaký úrovni a v nějakým pořadí. Od verze 3.0, už ty tři roky nabízí WordPress custom post types, což znamená, že vy si můžete ve WordPressu těch dalších typů obsahu nadefinovat vlastně úplně neomezeně, kolik potřebujete podle webu. Zároveň lze každý ten post type kategorizovat a štítkovat, zase jich může být neomezeně, a lze přidávat k němu nějaký custom metafieldy, což znamená, že když tam chcete mít u toho jednoho post typeu něco víc než jenom titulek a obsah, tak je to tohleto. Já tady přeskočím a ukážu vám, jak vypadá jeden z webů, který má custom post typy nějaký. Jo? Tady, když se podíváte na tu administraci, tak tam vidíte ty příspěvky a stránky, jak znáte. A tady já už mám nadefinovaný nějaký ohlasy klientů, často kladené otázky, náš tým a prodejní místa. Ty mám rozkliknutý. A je to nějaký seznam nějakých prodejen. Tady, tady je vidíte. Tady vidíte nějaký kategorie, v jakých jsou regionech a v jaký, jsou, jaký je to typ obchodu. To už je kastium post type, tohle to jsou nějaký e, kastium taxonomie. Když pak edituju jednu, jeden konkrétní zápis, tak vypadá takhle. Tady mám zaškrtnutý, jaký je to region, tady mám zaškrtnutý, jaký je to typ obchodu a tady mám nějaký kastium fieldy, který jsem k němu potřeboval. Tady bych mohl mít toho, kolik bych chtěl. A ve frontendu to pak vypadá takhle. Je to mapa, která tady nějakým způsobem si rozkliknu, jaký chci kraj, a dole se mě vypíšou do tabulky. Mně už tady nestačí obrazovka, takže vidíte jenom první, a tady nahoře si můžete přepnout typ obchodu. To je něco, co s WordPressem uděláte úplně jednoduše. Nemusí se to nějak hackovat, je to standardní vlastnost WordPressu. Je úplně na vás, jak to naformátujete, takhle v tom frontendu, v backendu vám to nabídne tohle, co jsem vám ukázal. Tak, to, tohle to je jako... Tohleto, co jsem vám ukázal, je vlastně jako podle mě úplně ta hlavní funkce, kterou potřebujete pro obsahové weby. Všechny obsahový weby jsou v podstatě nějaký typy obsahu, který potřebujete někde vypisovat. To je první věc, která se mi líbí na WordPressu. Co se mi líbí dál, je, je to, že je výborně zdokumentovaný. Na kodex WordPress.org máte celou dokumentaci, se všema funkcemi, které můžete používat. Všude po webu je spousta ukázek konkrétních řešení. Takže když něco googlím, že něco potřebuji udělat, tak to najdu na několika místech. Má skvělé uživatelské rozhraní v češtině, to je pro mě jako vlastně hlavní výhoda, protože můžu na web pustit klienta a nemusím se starat o to, aby mi volal. Když jsem vlastně na WordPress přecházel, tak se mi do něj moc nechtělo, protože mě příliš nutil měnit moje návyky, ale věděl jsem, že s nimi mě budou klienti málo volat. S tím souvisí potom i otevřenost, že klienti na mě nejsou závislí, že když jakoby mám vůči klientům nějakou zodpovědnost, tak, tak nechci, aby jako v případě, že ukončíme spolupráci, ať to bude jakýkoliv důvod, aby, aby museli přecházet na něco jiného. Výhoda je, že několik knih v češtině, já vlastně nevím, jestli je to výhoda, já jsem to tehdy, když jsem to vybíral, tak už byly dvě v češtině. A věděl jsem, že pro mě je to výhoda v tom, že jim můžu dát manuál, aniž bych ho musel psát. Jako frontendista nemusím použít žádný SQL příkazy. Já jsem za celou dobu, a těch webů dělám asi jeden až dva měsíčně, jeden až dva měsíčně po, po asi tři, čtyři roky, tak jsem použil jeden jediný SQL příkaz, jsem potřeboval napsat. Líbí se mi, jak je tam předpřipravený rozhraní pro obsluhu Ajaxu. A co se mi tak líbí, je ohromná pluralita. Je to v tom, že lze na tom stavět i ty nízkorozpočtové weby a i ty weby jako solidně napsaný, kdy mluvím teď vlastně o tom frameworku, kdy, si to nebastlím, ale někdy jako je obchodně hrozně fajn něco hrozně rychle a levně postavit. A ten WordPress mě umožní vlastně začít tím levným a svičnout na, to kostium solidně napsaný řešení. To mně přijde, že je ohromná výhoda WordPressu, že ho lze použít v tom letom v smyslu. Tak, vývojářský pohodlí WordPressu. Lze použít Git, Grunt, Gulp, Composer? Ano. Já používám Git a Grund úplně standardně. Není problém používat Gulp a dále vám pak budou tam odkazy na, na zdroje, jak používat Composer a případně Bootstrap. WordPress je framework, je to framework jako třeba nete, je to CMS framework, který vám, vás prostě za ruku nevede. Jak si uspořádáte šablonu souborově, jaký nástroje s tím WordPressem budete používat, navíc je opravdu úplně na vás. Navíc WordPress nemusíte ani používat v tom způsobu, jakým on dělá šablony a můžete si ho normálně takhle node do svých PHP, do hlavičky a pak už si jenom jako sosat data, z databáze a to, to, tu celou logiku toho frontendu si udělat už úplně po svým. Já jsem to teda nikdy nepoužil, ale ta možnost tu je. Tak, nástroj toolset. WordPress sám o sobě spoustu věcí jako vlastně nemá, nemá v sobě a je třeba to, je třeba to rozšířit o nějaký pluginy a o něco toolset je sada pluginů, kterou najdete na wp.types.com, je, je prémiová sada, stojí nějaký dolary ročně. A je to sada těch pluginů, který, který vám umožňují ten web jako i velmi složitý obsahový web postavit bez jediného ph Já kdybych dneska začínal s WordPressem, tak bych si tohleto koupil. Koupil bych si k tomu ještě plugin WebML pro vícejazyčný web a vím, že všechno, co jsem za ty tři roky postavil, s tímhle s tou sadou nástrojů postavím bez toho, že bych musel použít jediný ph Je to skvěle zdokumentovaný nástroj. To považuji za ohromnou, ohromnou výhodu, má krásnou dokumentaci a má spoustu praktických ukázek, má normálně vzorový web, realitní web, kde je vlastně seznam nemovitostí, u každé nemovitosti je lokalita, plocha bytu, počet místností a v tom se dá vyhledávat, třídit bez jediného phápka. Tak to je toolset. Potom, kdo byste chtěl, já se k tomu ještě vrátím a ještě to vlastně zopakuju. Pokud, pokud někdo s WordPressem začínáte a chcete na tom dělat větší weby, tohle je jako jasná volba. I, I pokud vás zajímá WordPress, tak přečít si tu dokumentaci, já je velmi dobře znám, a kdybych neměl ambice mít svůj framework, tak ho používám. Přečít si tu dokumentaci je skvělý vůbec pro pochopení, jak ten WordPress interně funguje. Ten toolset vám prostě hezky vede ruku, když si úplně nevíte rady. Co dalšího pro ty frontendisty bych chtěl upozornit na tuhle šablonu a stek, který, který vám umožňují používat tyhle ty nástroje, které jako frontendisti asi používat začínáte nebo už používáte. Takže to je jako při, určitě se to dá používat nebo se tam inspirovat, jak, jak používat tyhle nástroje. A pak Timber. To je takový nástroj, který umožní používat v šablonách jazyk Twig, Aniž byste museli psát PHP. Já osobně si myslím, že to má spíš využití, jestliže v týmu máte kodéra i, i vývojáře. Vývojář tomu kodérovi připraví šablony a v tom twigu je ten kodér schopen je velmi dobře nakódovat, aniž by musel umět nějaký PHP. Potom tady mám dvě inspirace pro vývojáře. Tohle jsou dva frameworky, které jsou vývojářské frameworky, jak v, se kterými můžete. Použít WordPress jako nástroj pro aplikace. Já si úplně nejsem jistý, jestli WordPress je vhodný nástroj pro aplikace. Já ho vlastně nikdy pro žádnou aplikaci nepoužil, protože aplikace nedělám, nenabízím. A tady jsou nějaký moje oblíbené pluginy, které používám pro ty, pro ty custom fieldy. Používám Advanced Custom Fields, protože WordPress standardně ty custom fieldy vlastně neumí v tom backendu hezky, hezky jako zpřístupnit. Polylang pro vícejazyčný web, VP Super Cache je skvělý plugin cachovací, který vlastně ty stránky uloží do statických stránek, ten celý web. A dokonce editací hlta akcesuje umožňuje servírovat přímo z web serveru jako statický soubory, takže se vůbec nevyvolávají PHP, je to jako skvělý tuning výkonu. WordPress SEO je asi nejnejpoužívanější nejpoužívanější SEO plugin, který mi zpřístupní editaci těch SEO, SEO políček jako meta description, taj, title a tak. A pak Gravity Forms je plugin pro tvorbu formulářů. Pro další studium vám doporučím tyhle čtyři linky. Ten VP Tavern je zdroj, který vlastně jediný, který o WordPressu sleduju, protože všechno, co se kolem WordPressu stane, tak proběhne tou WP tavernou. Codex WordPress.org je, je standardní dokumentace. Tady tahle ta knížka, ta, ta teprve vzniká a viděl jsem tady v publiku Davida Biňovce, tamhle ho vidím, zdravím tě, Davide, to jsem si přečet u něj na blogu, skvělá knížka o best practices nad, WordPressu, nad WordPressem a tady zdroj nějakých tutoriálů, jak na WordPressu udělat co. Tak, co se mi líbí na WordPressu? Jsou to výkonnostní problémy, jsou to hromady pluginů a šablon nevalné kvality. Neexistuje ucelené řešení pro frontend formuláře, to mě hrozně moc vadí. Ještě syndrom Tamagoči zmíním, prostě o WordPressu musíte starat, musíte ho aktualizovat, musíte tam to tlačítko mačkat. A pak spousta předsudků. Tak to je všechno.